Tichý, monotónní rytmus stěračů prořezával hustý déšť, který bičoval prázdné ulice noční Prahy. Roman Kopecký svíral volant svého BMW řady 5 tak pevně, až mu zbělely klouby. V hlavě mu stále dokola zněl Šárčin panický telefonát. Romane, miminko, rodí se dřív. Jsem ve Všeobecné fakultní nemocnici na Karlově náměstí. Všichni z oslavy jsou tady. Prosím, pospěš si. Její hlas se lámal naléhavostí. Ani se neobtěžoval převléknout z obleku šitého na míru poté, co případ Moravec skončil dříve, než čekal. Případ, který ho měl zaměstnat celý víkend. Načasování mu vrtalo hlavou, ale tu myšlenku potlačil, když se vyhýbal pomalu jedoucímu taxíku. Digitální palubní deska ukazovala 3:17 ráno. Roman strávil dost nocí prací na případech spojených s nemocnicemi, aby znal rytmus nočních směn. Parkovací dům neměl být takhle prázdný, ne s celou skupinou hostů z oslavy narození dítěte, kteří tam údajně měli být. Jeho italské kožené boty se rozléhaly po betonu, když kráčel k výtahu. Každý krok zesiloval neklid v jeho útrobách. 15 let jako obhájce vybrousilo jeho instinkty. Něco bylo špatně, recepce porodnického oddělení zela prázdnotou, až na mladou sestřičku, která vzhlédla od telefonu, když se přiblížil. Její jmenovka hlásala, Jana. Jsem Roman Kopecký, moje žena, Šárka. Oči sestřičky se rozšířily poznáním. Pane Kopecký, budete muset počkat. Váš bratr už je uvnitř s matkou a dítětem. Romanův krok zaváhal. Můj bratr, doktor Kopecký, měl dnes službu. To je ale šťastná náhoda. Janin úsměv pohasl, když si všimla jeho výrazu. Předpokládala jsem, že víte. Sebastián, jeho mladší bratr si vybudoval chirurgickou kariéru ve VFN, stoupal po žebříčku se stejnou nelítostnou odhodlaností, která definovala všechny muže Kopeckých. Až na to, že Sebastiánovi ambice vždy nesly nádech zášti, věčnou křivdu mladšího sourozence, že je vždy druhý. Který pokoj, Romanův hlas byl ocelý zabalenou v hedvábí. Tón, který ho proslavil v soudních síních po celé zemi. Pane, já opravdu nemůžu. Roman na ní upřel stejný pohled, který lámal svědky na lavici. Jsem členem správní rady této nemocnice, sestro Jano. Číslo pokoje, hned. Těžce polkla, 2147. Ale žádali, aby nebyli rušeni. Už byl v pohybu, svalová paměť ho vedla známými chodbami. Celoživotní stíhání korupčních případů ho naučilo hodnotu dokumentace. Jeho telefon už nahrával, když se blížil k pootevřeným dveřím. Šárčin hlas se linul ven, hustý vyčerpáním, ale s nádechem něčeho jiného, uspokojení. O jeho skutečném tátovi mu řekneme, až půjde na vysokou, říkala. Do té doby ho vychováme za Romanovi peníze. Příští měsíc se stane partnerem, načasování nemohlo být lepší. Tichý mužský smích, Sebastiánův, můj synovec na papíře, můj syn ve skutečnosti. Poetická spravedlnost, když vezmeme v úvahu, že Roman vždycky dostal všechno ostatní. Všechno, kromě očí Kopeckých, odpověděla Šárka. Podívej se na něj, Sebastián. Ty nádherné zelené oči, přesně jako tvoje. Romanova ruka pevněji sevřela telefon. Oči Kopeckých, ten nápadný smaragdový odstín, který jeho samotného minul, aby se místo toho projevil u Sebastiána a jejich otce. Genetický znak, který by nikdy nepředal žádnému svému dítěti. Je dokonalý, zamumlal Sebastián. Stál za každé riziko, každé tajné setkání. Pamatuješ na tu první noc v mé ordinaci, když jsem ti přinesl večeři během tvé pohotovostní operace? Šárčin smích neobsahoval ani stopu viny. Roman byl na sebe tak pyšný, že si vzal tak podporující manželku. Jeho pýcha byla vždycky jeho slabostí. Příliš zaneprázdněný oslavováním vlastní géniality, než aby si všiml, co se děje pod jeho nosem. Romanova volná ruka se sevřela v pěst, ale jeho dech zůstal klidný, kontrolovaný. Vybudoval si reputaci na přeměně emocí v munici, slabosti ve zbraň. Jak dlouho můžeš zůstat? Zeptala se Šárka. Moje směna technicky skončila před hodinou. Výhody vedoucího oddělení. Nikdo nespochybňuje mé hodiny, Sebastiánův hlas přetékal samolibostí. Už jsem aktualizoval rodný list. Potřebuji jen Romanův podpis, až se konečně ukáže. Podepíše to, aniž by to četl, řekla Šárka sebejistě. Vždycky mi věřil, že vyřídím všechny papíry. Vždycky. Velký Roman Kopecký, přechytračený svou trofejní manželkou a malým bratříčkem, Sebastiánův hlas stvrdl. Všechny ty roky, co se na mě díval z vrchu,
Choval se ke mně jako ke stínu. Teď můj syn zdědí jeho jmění. Hlasy pokračovaly, ale Roman slyšel dost. Jeho telefon dál nahrával, zatímco se tiše stáhl, mysl už katalogizovala páky a nátlakové body. Na chodbě na něj zvědavě pohlédl mladý lékař. Doktore Lukáši, Roman přikývl, poznávaje jednoho ze Sebastiánových podřízených. Rušná noc, klidnější než obvykle, vlastně. Jen ten jeden porod na 2147, lékař se odmlčel. Ačkoliv to bylo zvláštní, doktor Kopecký trval na tom, že to zvládne osobně, i když službu konající lékař byl doktor Černý. Říkal něco o tom, že je to VIP pacient. Lukáš pokrčil rameny, asi nad moje platové zařazení. Romanův úsměv nedosáhl jeho očí. V skutku, povězte mi, doktore Lukáši, jak dlouho doufáte v přestup na kardiologické oddělení VFN. Lékař zamrkal nad zjevnou nesouvislostí. Od začátku atestace, ale čekací listina. Pošlete mi zítra svůj životopis. Správní rada má vždy zájem o bystré mladé lékaře, kteří chápou důležitost řádné dokumentace. V Lukášových očích svitlo pochopení. Pomalu přikývl. Vedu si velmi podrobné záznamy, pane Kopecký, včetně jakýchkoliv neobvyklých změn standardních protokolů nebo přidělení službu konajících lékařů. Výborně, mějte ty záznamy také připravené. Roman vytáhl vizitku. Moje přímá linka. A doktore, tento rozhovor se nikdy neuskutečnil. Cesta domů byla změť deště a strategických kalkulací. Romanova mysl probírala možnosti, kategorizovala a zamítala je s chirurgickou přesností. Nahrávka mu tížila v kapse. Jaderná možnost, ale ne jeho jediná zbraň. Ve své domácí pracovně se Roman připojil ke svému soukromému serveru. Léta významných případů ho naučila hodnotě komplexního dohledu. Každý e-mail, každá textová zpráva, kterou Šárka odeslala přes účty, které platil, vše automaticky zálohováno. Považoval to za pojistku proti korporátní špionáži. Jak příhodné, že se ukáže užitečnou při osobnější zradě. Svítalo, když si Roman konečně dovolil pocítit plnou tíhu nočních odhalení. Ale tam, kde by se jiný muž utopil v žalu nebo v steku, on cítil jen chladný, očišťující záměr. Hráli svou hru, věříce, že je blázen. Teď se dozvědí, proč se pražská kriminální elita bála jména Kopecký. Zazvonil mu telefon. Šárka, kde jsi? Tak jsme se báli. Miminko přišlo tak rychle. Její hlas byl dokonale ustaraný. Doprava, odpověděl Roman hladce. Strašná nehoda na jižní spojce. Ale už jsem na cestě, drahá. Po všem tom, jeho hlas neznatelně stvrdl, nechtěl bych si to nechat ujít za nic na světě. Ukončil hovor a otočil se zpět k počítači. Na obrazovce odhalovaly stovky archivovaných zpráv mezi Šárkou a Sebastiánem léta vypočítavého podvodu. Každá z nich byla kulkou v pistoli, kterou metodicky nabíjel. Mysleli si, že zosnovali dokonalou zradu. Brzy zjistí, jak moc se mýlili. První paprsky úsvitu malovaly jeho pracovnu do odstínů krvavě rudé, když Roman Kopecký začal plánovat svůj protiúder. V nemocnici na druhém konci města jeho žena a bratr chovali svého novorozeného syna, vyhřívajíce se v teple svého domnělého vítězství. Neměli tušení, že skutečná hra teprve začíná. Nechť si vychutnají svůj okamžik triumfu. Brzy poznají skutečný význam poetické spravedlnosti. Konec prvního dějství se blížil, ale pro Romana Kopeckého to byl jen úvodní tah ve hře, kterou hodlal vyhrát. Konec konců, nestal se nejobávanějším pražským advokátem tím, že by projevoval milost těm, kdo ho zradili. Nad městem svítalo, když si Roman Kopecký narovnal kravatu, naposledy zkontroloval nahrávku a připravil se na setkání se svým novorozeným synem. Maska hrdého otce byla pevně na svém místě a skrývala pod ní kata. Hra byla rozehrána, figurky byly v pohybu a Roman Kopecký nikdy neprohrál hru, na které záleželo. Rytmické tikání Romanových drahých hodinek naplňovalo jeho zaparkované BMW, zatímco první náznaky úsvitu se vkrádaly na parkoviště Všeobecné fakultní nemocnice. Jeho ruka stále svírala telefon s nahrávkou, která před pouhými hodinami roztříštila jeho svět. Ale na rozdíl od chladného kovu přístroje jeho mysl žhnula bílým žárem vypočítavé zuřivosti. Můj synovec na papíře, můj syn ve skutečnosti. Sebastiánův samolibý hlas se znovu ozval z nahrávky, když si ji Roman naposledy přehrál. Každé slovo se krystalizovalo ve zbraň v jeho arzenálu. Začal psát zprávu doktoru Černému, ošetřujícímu lékaři, který měl vést Šárčin porod.
tomu samému lékaři, kterého záhadně nahradil Sebastián. Doktore Černý, ohledně dnešních nesrovnalostí ve službách na porodnickém oddělení. Romanovi prsty létaly po obrazovce, jeho právnické školení automaticky dokumentovalo první vlákna toho, co se stane s pletitou sítí. Zazvonil mu telefon s textovkou od Šárky, kde si sestřička říkala, že si tu byl dřív. Roman si dovolil tenký úsměv a zprávu ignoroval. Ať se dusí ve své nejistotě. Měl jiné priority. Otevřel notebook a přistoupil k administrativnímu portálu nemocnice, systému, který jako člen správní rady důvěrně znal. Léta řešení případů lékařského zanedbání ho naučila přesně, kde hledat nesrovnalosti. Výsledky vyhledávání malovaly usvědčující obraz. Sebastiánova karta mu umožnila přístup do jeho kanceláře 100krát mimo pracovní dobu za poslední rok. Každý vstup byl zaznamenán, opatřen časovým razítkem a příhodně se shodoval s nocemi, kdy mu Šárka nosila večeři během pohotovostí. Začínáš být nedbalý, bratříčku, zamumlal Roman a stahoval bezpečnostní záznamy. Tak sebejistý ve svém tajemství, že si zapomněl na digitální stopu. Jeho další zastávkou byl archiv bezpečnostních kamer nemocnice. Jeden telefonát vedoucímu bezpečnosti s odkazem na potenciální problém s odpovědností mu zajistil okamžitý přístup. Pane Kopecký, je neobvyklé přistupovat k archivům tak brzy, zmínil se šéf bezpečnosti. Jen jsem důkladný, Jiří. Víte, jaké jsou ty pojišťovny ohledně dokumentace? Romanův hlas nesl tu správnou směs autority a neformální známosti. Zvláště u vysoce rizikových porodů. Záznamy odhalily víc, než doufal. Nespočet úryvků Šárky vstupující do Sebastiánovy kanceláře pozdě v noci, zůstávající celé hodiny. Jejich opatrné odchody s několikaminutovým odstupem, myslíte si, jak jsou chytří. Údajně náhodná setkání v nemocniční kavárně. Ale byly to záběry z oslavy narození dítěte, které skutečně zažehly Romanův hněv. Sledoval, jak Šárka a Sebastián zosnovali falešnou nouzovou situaci, která příhodně přesunula událost tak, aby se kryla s brzkým ukončením jeho případu. Modrý kód na porodnici, Sebastiánův hlas zněl jasně na záznamu a poslal hosty oslavy do paniky. Hodiny bezpečnostních záznamů neukázaly tu noc žádnou skutečnou nouzovou situaci. Romanův telefon znovu zavibroval. Další textovka od Šárky, miláčku, prosím, přijď se podívat na svého syna. Má ty nejkrásnější zelené oči. Zmínka o očích spustila další vzpomínku. Roman otevřel elektronické zdravotní záznamy nemocnice se zaměřením na Šárčiny prenatální formuláře. Bylo to tam, její podpis na pojistných dokumentech, kde ho uváděla jako otce, datovaných měsíce poté, co znala pravdu. Pojistný podvod, poznamenal si Roman a přeposlal kopie na svůj zabezpečený server. Amatérský tah, drahá. Jeho další telefonát směřoval na oddělení pro dodržování předpisů nemocnice. Tady Roman Kopecký. Potřebuji všechny záznamy o návštěvách a přístupech mimo pracovní dobu do kanceláře doktora Sebastiána Kopeckého za posledních 18 měsíců. Ano, je to naléhavá záležitost správní rady. Hlas úředníka pro dodržování předpisů zvážněl. Pane, v těch záznamech jsou nesrovnalosti. Doktor Kopecký nedodržoval protokoly pro dokumentaci návštěv. Všechno zdokumentujte, nařídil Roman. Každé porušení, každý chybný záznam, každý neoprávněný přístup. Chci kompletní zprávu dopoledne. Následoval finanční úhel. Roman se přihlásil na jejich společné účty, které pečlivě strukturoval, když se brali, jeho instinkty prokurátora nikdy zcela nespaly. Šárčina historie výdajů vyprávěla svůj vlastní příběh. Pravidelné útraty v luxusních restauracích poblíž nemocnice, vždy v noci, kdy údajně nosila Sebastiánovi večeři. Hotelové poplatky maskované jako lékařské konference. Každá transakce nový tah štětcem v portrétu z rady. Ale Romanův mistrovský tah přišel, když získal přístup k jejich cloudovému úložišti, záložnímu systému, na kterém trval pro rodinnou bezpečnost. Každá textovka, každý e-mail, každá fotka, kterou Šárka odeslala přes účty, které platil, automaticky archivována. Zprávy mezi ní a Sebastiánem se táhly léta. Nic netuší, příliš zaneprázdněn honbou za partnerstvím, než aby si všiml. Šárka, před 6 měsíci. Jakmile se stane partnerem, budeme mít všechno, co potřebujeme. Jeho peníze, jeho pověst a našeho syna. Sebastián, před 3 měsíci. Ty zelené oči to spečetily.
Není způsob, jak je vysvětlit. Šárka, minulý týden. Roman vše metodicky stáhl a uspořádal důkazy do kategorií profesní pochybení, pojistný podvod, zneužití nemocničních zdrojů. Každá kategorie nabitá zbraň namířená na jejich pečlivě vykonstruovanou budoucnost. Nový e-mail upoutal jeho pozornost. Úředník pro dodržování předpisů, předběžná zpráva. Sebastián porušil zásady dokumentace návštěv více než 300krát za poslední rok. Každé porušení neslo potenciální sankce. Romanův telefon znovu zabzučel. Tentokrát zpráva od jeho bratra, kde jsi? Šárka se bojí. Nechceš se seznámit se svým synem. Ta královská drzost podnítila Romanovi další kroky. Začal sepisovat e-maily klíčovým členům správní rady nemocnice a připojoval vybrané záběry z bezpečnostních kamer. Další sada e-mailů šla lékařské komoře, dokumentující Sebastiánův vzorec porušování protokolů. Ale ještě neskončil. Roman získal přístup k internímu portálu Šárčiny advokátní kanceláře. Přístup, který mu udělila před měsíci, aby jí pomohl s kariérou. Během několika minut zdokumentoval každý případ, kdy použila zdroje firmy během svých návštěv v nemocnici, každou vykazatelnou hodinu nesprávně nahlášenou, aby zakryla svou nepřítomnost. Slunce už plně vyšlo, když si Roman konečně dovolil okamžik reflexe. V jeho schránce se již hromadily desítky odpovědí od členů správní rady a nemocničních administrátorů, každý vyjadřoval šok, žádal o schůzky, požadoval vysvětlení. Otevřel novou textovku Šárce, doprava se konečně uvolňuje. Jsem na cestě za naším synem. Ať si ještě chvíli vychutnávají své domnělé vítězství. Než vejde do toho nemocničního pokoje, jejich svět se už bude hroutit. Zazvonil mu telefon. Hlavní tajemník lékařské komory. Pane Kopecký, obdrželi jsme znepokojující dokumentaci týkající se doktora Sebastiána Kopeckého. Jsem rád, že voláte, odpověděl Roman hladce. Sestavoval jsem důkazy o systematickém pochybení. Chcete se sejít? Tajemníkův tón zvážněl. Okamžitě, pokud je to možné. Tato obvinění, jen ten neoprávněný přístup. Moje kancelář vám pošle vše, co máme. Včetně nahrávky z porodního sálu z minulé noci. Ostré nadechnutí. Nahrávky. Ano, Romanův hlas nesl jen náznak oceli. Můj bratr a jeho pacientka byli docela otevření ohledně svého vztahu a svých plánů. Hovor skončil sliby mimořádných zasedání správní rady a okamžitých opatření. Roman udělal poslední zastávku před návratem do nemocnice, svou banku. Potřebuji zmrazit všechny společné účty, informoval manažera. A uplatňuji plnou moc nad oddělenými účty mé ženy. Podezření z podvodu. Manažer, který spravoval Romanovi účty léta, neváhal. Samozřejmě, pane Kopecký, budete potřebovat dokumentaci pro právní řízení. Všechno. A kontaktujte pojišťovnu. Budou mít zájem o některé podvodné nároky. Zpátky v autě si Roman procházel svou ranní práci. Správní rada nemocnice byla v chaosu, lékařská komora zahajovala vyšetřování, Sebastiánova kariéra visela na vlásku a Šárčina pečlivě vybudovaná finanční záchranná síť se rozplývala. Jeho telefon zazvonil upozorněním. První celonemocniční e-maily o Sebastiánově vyšetřování se rozesílaly. Přesně podle plánu. Další textovka od Šárky. Romane, prosím, pospěš si. Sebastián musel odejít na další operaci. Nechci být sama. Dovolil si chladný úsměv, když nastartoval auto. Sama. Neměla tušení, jak sama brzy bude. Nemocnice se tyčila před ním, když se Roman vracel, jeho výraz vytesaný z mramoru. V jeho stopách digitální hlavice detonovaly napříč servery a e-mailovými schránkami v celé pražské lékařské komunitě. Než vejde do toho porodního sálu, mocný doktor Sebastián Kopecký bude čelit suspendaci, Šárčina advokátní kancelář bude zpochybňovat její integritu a jejich pečlivě naplánovaná budoucnost se bude rozpadat v reálném čase. Mysleli si, že zosnovali dokonalou zradu. Místo toho jen předali Romanovi veškerou munici, kterou potřeboval k jejich zničení. Hra končila, ale ne tak, jak si naplánovali. Ani zdaleka. Druhé dějství se chýlilo ke konci, když Roman Kopecký zaparkoval auto, narovnal si kravatu a připravil se naposledy vstoupit do nemocnice. Ne jako podvedený manžel, ale jako architekt jejich zkázy. Chtěli jeho peníze a jeho jméno. Brzy se dozvědí skutečnou cenu obojího. Romanovi kroky se rozléhaly chodbou porodnického oddělení, každý krok odměřený a promyšlený. Začala ranní směna, sestry a lékaři kolem něj spěchali s postranními pohledy. Zprávy se v nemocnicích šíří rychle,
zvláště když jsou doručovány prostřednictvím interních zpráv. Sebastiánův telefon zvonil se vzrůstající naléhavostí, jak se Roman blížil k pokoji 2147. Oknem ve dveřích sledoval, jak jeho bratr horečně prochází e-maily, barva mu mizela z tváře. To se nemůže dít, mumlal Sebastián, prsty se mu třásly nad obrazovkou telefonu. Kdo mohl? Roman otevřel dveře. Gratuluji, jeho hlas prořízl místnost jako skalpel. Video tvého malého přiznání se stalo virálním. Správní radu obzvláště zajímají ty neoprávněné návštěvy mimo pracovní dobu. Šárka se na nemocniční posteli prudce posadila a sáhla po telefonu. Tvář se jí zkroutila, když její obrazovku zaplavily notifikace. Co si to udělal? Romanův úsměv nikdy nedosáhl jeho očí. Jen jsem sdílel nějaké zajímavé záběry z nemocničních bezpečnostních kamer. Tvoje advokátní kancelář se zdá být obzvláště zaujatá. Jsou označeni v pěkné řádce příspěvků. Sebastián vstal a snažil se vyvolat svou obvyklou aroganci. Blafuješ. Neexistuje žádný důkaz o 37 neoprávněných záznamů o přístupu do tvé kanceláře jen za poslední rok. Roman vytáhl telefon a listoval dokumenty. Zajímavé načasování také. Vždy se shoduje s Šárčinými, nouzovými, donáškami večeře. To byly legitimní lékařské konzultace, koktel Sebastián. Opravdu, hotelové účty naznačují něco jiného. Stejně jako vaše textové zprávy o načasování porodu tak, aby se kryl s oznámením mého partnerství. Šárce zazvonil telefon. Vedoucí partner její advokátní kanceláře. Odmítla hovor s třesoucíma se rukama. Romane, můžeme to vysvětlit. Vysvětlit ten pojistný podvod. Otočil k ní obrazovku svého telefonu. Tyto prenatální formuláře, které mě uvádějí jako otce, budou pro vyšetřovatele zajímavé. Zvláště s ohledem na vaši zdokumentovanou znalost otcovství. Dítě se v košíku pohnulo a přitáhlo Sebastiánovu pozornost. Roman si všiml, jak se jeho bratr instinktivně pohnul ke svému synovi. Další důkaz pro lékařskou komoru. Ničíš všechno kvůli zraněné píše. Vyplivl Sebastián. Píše, Romanův smích byl chladný. Spikli jste se, abyste mi ukradli peníze, mé jméno a mou pověst. Teď ztratíte tu svou. Šárčin telefon znovu zabzučel. Volal další partner. Prosím, Romane, mysli na to dítě. Na svého syna, zdůraznil slovo. Neboj se, test otcovství, který jsem si vyžádal, zajistí, že dostane jméno svého skutečného otce. Ačkoliv Sebastiánova nadcházející nezaměstnanost by mohla zkomplikovat výživné. Sebastián se vrhl vpřed, ale Roman se ani nehnul. Dotkni se mě a obvinění z napadení bude to nejmenší z tvých starostí. Ve dveřích se objevila sestra. Doktore Kopecký, primář chirurgie vás chce okamžitě vidět. Sebastiánova tvář se zhroutila, jak si uvědomil realitu. To mi zničí praxi, mou pověst. Měl si na to myslet dřív, než si využíval nemocniční zdroje pro svůj románek. Roman si narovnal kravatu. Správní radu obzvláště zajímá, jak si zmanipuloval rozvrh, aby sporodil své vlastní dítě. Docela etické pochybení. Šárčin telefon se rozsvítil textovkou z její firmy, mimořádná schůze v 9:00. Účast povinná. Už nikdy nebudeš v Praze pracovat. Zasyčela. Vlastně, dnes ráno jsem se stal partnerem, Romanův úsměv byl ostrý jako břitva. Firma byla ohromena, jak jsem tento případ zvládl. Přidávají lékařské zanedbání do mého portfolia. Následující týdny se odvíjely přesně tak, jak Roman zorganizoval. Sebastiánova chirurgická oprávnění byla pozastavena do vyšetření, jeho bohatí klienti ze soukromé praxe prchali při prvním náznaku skandálu. Slyšení u správní rady nemocnice bylo obzvláště uspokojivé. Roman seděl vzadu a sledoval, jak se jeho bratr snaží obhájit léta etických pochybení. Láska ospravedlňovala rizika, argumentoval Sebastián, jeho obvykle sebejistý hlas se lámal. Odpověď předsedy správní rady byla ledově chladná. Láska ospravedlňuje porušování protokolů péče o pacienty, falšování lékařských záznamů, používání nemocničních zdrojů pro osobní záležitosti. Šárčin profesní kolaps byl stejně rychlý. Roman dostával aktuální informace od bývalých kolegů z její firmy. Byla propuštěna, oznámil mu jeho přítel Tomáš u oběda. Jen ten pojistný podvod. Navíc si vyčerpala své vykazovatelné hodiny zakrýváním těch nemocničních návštěv. Jak nešťastné, odpověděl Roman a zakrojil do svého stejku. Rozvodové řízení bylo mistrovskou ukázkou právní preciznosti. Romanova dokumentace nenechala žádný prostor pro manipulaci.
Test otcovství potvrzuje, že dítě není vaše, oznámil jeho rozvodový právník. V kombinaci s doloženým podvodem nedostane nic. Roman přikývl a podepsal poslední papíry. A Sebastiánovo slyšení u lékařské komory je příští týden. Vzhledem k důkazům o profesním pochybení je pravděpodobné pozastavení činnosti. O rok později stál Roman u okna své rohové kanceláře a obdivoval panorama Prahy. Zazvonil mu telefon s novinovou zprávou, která ho rozesmála. Bývalý chirurg z VFN přijímá místo na venkovské klinice v Krušných horách. Článek podrobně popisoval Sebastiánův pád z výsluní, jeho prestižní kariéra se zredukovala na práci v maloměstském zdravotnickém středisku. Jeho pokus udržet si pražskou praxi selhal, když bohatí klienti utekli před skandálem. Objevilo se další oznámení, e-mail od jeho soukromého detektiva. Předmět, spatřena při práci jako právní asistentka v rodném městě. Pokusy o navýšení výživného zamítnuty z důvodu sníženého příjmu žalobkyně. Dítě zdravé, výrazné zelené oči zaznamenány. Roman e-mail archivoval a pak se otočil ke svému stolu. Digitální rámečky procházely starými rodinnými fotografiemi, připomínkami ceny zrady. Zaklepání na dveře přerušilo jeho myšlenky. Pane Kopecký, váš další klient je tady. Další případ lékařského zanedbání. Pošlete je dál. Roman si narovnal kravatu, dřívější úvahy zapomenuty. Minulost byla urovnána. Spravedlnosti bylo učiněno zadost. Poslední fotografie v rámečku ukazovala rodinné setkání před lety. Sebastián a Šárka stáli spolu, jejich tajemství stále v bezpečí, jejich budoucnost stále zářivá. Ta budoucnost se roztříštila pod tíhou důkazů, které nelhaly, i když lidé ano. Roman vypnul rámeček a otočil se, aby přivítal svého klienta. Hra skončila, vyhrál. A někde v Krušných horách, batole s nápadnýma zelenýma očima vyrůstalo svědomím, že někdy ty nejničivější důkazy nejsou nalezeny v DNA nebo videozáznamech. Jsou nalezeny ve vypočítavé přesnosti spravedlnosti podávané za studena. Rohová kancelář Romana Kopeckého ve 42. patře nejprestižnější pražské právnické firmy nabízela impozantní výhled na město, kterému nyní dominoval. Ranní slunce se lesklo na jeho nově vyražené jmenovce, Roman Kopecký, senior managing partner, oddělení lékařského zanedbání. Zazvonil mu telefon se známým oznámením, jeho čtvrtletní zpráva od soukromého detektiva, kterého si stále platil. Subjekt S. Kopecký pokračuje v zaměstnání na klinice Borový vrch, Krušné hory. Roční plat zůstává 850 000 korun českých, pokles z předchozích 8 750 000 korun českých ve VFN. Nedávná žádost o místo ve fakultní nemocnici Plzeň zamítnuta z důvodu pokračujících omezení lékařské komory. Subjekt Eš Millerová, dříve Kopecká, stále zaměstnána jako právní asistentka u Tomášek a partneři, Ústí nad Labem. Plat 420 000 korun českých. Třetí pokus o složení zkoušky pro právní asistenty neúspěšný. Nedávná žádost o navýšení výživného zamítnuta z důvodu omezeného příjmu subjektu S. Kopeckého. Dítě, věk 5 let, zapsáno do místní základní školy. Výrazné zelené oči zaznamenány. Žádný kontakt s mateřskou či otcovskou širší rodinou neudržován. Roman zprávu s uspokojeným úsměvem archivoval. Jeho čtvrtletní kontroly nepramenily z přetrvávající náklonnosti, ale spíše z touhy obchodníka ověřit si návratnost svých investic. Pane Kopecký, ozval se hlas jeho asistentky Sáry přes interkom. Doktorka Černá je tady ohledně případu Moravec. Pošlete ji dál. Doktorka Jana Černá, nyní primářka porodnictví ve VFN, vešla s sebejistým krokem, který jí před 5 lety chyběl, když poprvé svědčila o Sebastiánových etických pochybeních. Správní rada obdržela další odvolání od vašeho bratra, oznámila a usadila se do křesla. Stejný argument. Tvrdí, že pozastavení činnosti by mělo být zrušeno, protože si odpykal svůj čas. Roman pozvedl obočí. Jejich odpověď. Znovu zamítnuto. Jana si dovolila malý úsměv. Jeho chování porušilo každý etický standard, který máme. Používání nemocničních zdrojů pro aféru, porod vlastního dítěte, falšování záznamů. Správní rada ho považuje za trvalé riziko. Má štěstí, že vůbec ještě má licenci. Omezenou. Jana vytáhla tablet. Když mluvíme o omezeních, tohle se vám bude líbit. Pamatujete si tu sestřičku, která se vás tehdy snažila zablokovat? Teď je vedoucí protokolů mateřské péče. Přepsala celý systém dokumentace návštěv.
Roman souhlasně přikývl. Profesionální kompetence ho vždycky ohromovala, i když kdysi byla použita proti němu. Rozsvítil se mu telefon s další zprávou, tentokrát od Tomáše, jeho starého přítele z bývalé Šárčiny firmy. Myslel jsem, že bys chtěl vědět. Snažila se ucházet o místo koncipientky tady, pod svým dívčím jménem. Pravděpodobně doufala, že si to nespojíme. Měla si udělat lepší rešerši. Jsem teď v přijímací komisi. Romanova odpověď byla stručná, standardy musí být dodržovány. Zaklepání na dveře odhalilo Sáru. Omlouvám se, že ruším, ale v 11 máte tu schůzku správní rady Charity. Věnování křídla dětské nemocnice, pediatrické centrum rodiny Kopeckých. Potvrzuji, řekl Roman. Odkaz mého otce si zasloužil víc než Sebastiánovu hanbu. Poté, co Jana odešla, si Roman dovolil okamžik reflexe. Respekt lékařské komunity k jménu Kopecký byl zachráněn, přesměrován od Sebastiánovy poskvrněné pověsti k Romanovým filantropickým dílům. Na jeho notebooku se objevil e-mail od jeho realitního makléře. Aktualizace nemovitosti, rezidence S. Kopeckého v Krušných horách zůstává pod hypotékou. Třetí pokus o refinancování zamítnut. Daně z nemovitosti 3 měsíce po splatnosti. Sebastiánův finanční volný pád byl obzvláště uspokojivé sledovat. Jeho bratr se kdysi posmíval Romanovu pečlivému hospodaření s penězi, preferoval život na úvěr a pověst. Nyní byly obě vyčerpány. Novinová zpráva upoutala jeho pozornost, klinika Borový vrch čelí rozpočtovým škrtům. Krize venkovského zdravotnictví pokračuje. Doprovodná fotografie ukazovala Sebastiána v pomačkaném plášti, vypadajícího o 10 let staršího než jeho 40 let, jak ošetřuje drobná zranění a předepisuje léky na běžné nachlazení. Pryč byly složité operace a bohatí soukromí pacienti. Pryč byl respektovaný chirurg, který se kdysi díval svrchu na svého, pouhého, bratra právníka. Roman otevřel další e-mail, tentokrát od svého kontaktu v Ústecké advokátní komoře. 4. pokus Ešmillerové o složení zkoušky pro právní asistenty naplánován na příští měsíc. Předchozí neúspěchy zaznamenány. Vedoucí zkoušející hlásí přetrvávající problémy s pozorností k detailu a dokumentačními postupy. Ironie mu neunikla. Šárka, která se kdysi posmívala jeho posedlosti řádnou dokumentací, nyní nezvládala základní právní administrativu. Poslední fotografie od jeho vyšetřovatelů ji ukazovaly žijící v malém bytě nad jídelnou, řídící 10 let starou Hondu a nakupující ve slevách. Značkové oblečení a luxusní životní styl, který plánovala udržovat za Romanovi peníze, byly vzdálenými vzpomínkami. Pane Kopecký, ozval se znovu Sářin hlas. Vaše bývalá švagrová je na lince 2. Říká, že je to ohledně rodinného fondu. Romanova matka před 2 lety revidovala rodinný fond Kopeckých a odstranila Sebastiána a jeho dítě z dědické linie. Šárčiny periodické pokusy toto napadnout se staly téměř zábavnými. Vezměte vzkaz. Otočil se zpět k výhledu z okna, vzpomínaje na další detail ze zprávy vyšetřovatele. Jejich syn, nyní v mateřské škole, se potýkal s otázkami o své rodině. Sebastiánovi měsíční návštěvy byly krátké a napjaté, otcův padlý status neustálou připomínkou učiněných rozhodnutí. Šárčiny pokusy udržet zdání nikoho v jejich malém městě, kde každý znal jejich příběh, neklamaly. Chlapcovi zelené oči, kdysi použité jako zbraň, důkaz otcovství, nyní sloužily jako neustálá připomínka jejich zrady. Rodinný rys Kopeckých, který Romana minul, se stal spíše znamením hanby než pýchy. Romanův stolní telefon se rozsvítil. Číslo jeho otce. Schůze správní rady nemocnice proběhla dobře, oznámil starší Kopecký bez okolků. Oficiálně přejmenovali chirurgické křídlo. Jméno tvého bratra bylo odstraněno ze všech historických záznamů. Sám si vybral, odpověděl Roman. Ano, Paula, tvoje matka ho viděla v obchodě s potravinami, když navštívila svou sestru v Krušných horách. Říká, že vypadal zmenšeně. Volby mají následky. V skutku. Další pauza. Ten chlapec, tvoje matka se bojí. Fond zajistí jeho vzdělání, připustil Roman. Anonymně, prostřednictvím rodinné nadace. Ale nikdy neponéze jméno Kopecký. Otcův souhlas zněl jasně. Rodinný odkaz zůstane neposkvrněný. Upozornění v kalendáři Romanovi připomnělo jeho obědovou schůzku. Další diskuze o fúzi s významnou firmou zabývající se lékařským zanedbáním. Jeho pověst při řešení citlivých případů raketově vzrostla poté,
co jeho vlastní rozvodové řízení prokázalo jeho schopnost kombinovat právní expertizu s ničivou přesností. Sára se objevila naposledy. Váš bratr zanechal hlasovou zprávu. Říká, že je to ohledně narozenin vaší matky příští měsíc. Smažte to. Roman se otočil zpět k výhledu na pražskou lékařskou čtvrť, kde se věže VFN tyčily proti obloze. A pošlete mi ty fúzní dokumenty. 5 let změnilo hráče způsoby, které nikdo nečekal. Romanova vypočítavá pomsta ho profesně povýšila a zároveň zajistila, že jeho zrádci čelili každodenním připomínkám svých rozhodnutí. Sebastián, kdysi zlaté dítě pražské medicíny, nyní léčil rýmu a vymknuté kotníky v Krušných horách, jeho velkolepé plány na zdědění odkazu Kopeckých ležely obnažené jako jeho prázdné bankovní účty. Šárka, která plánovala žít v luxusu za Romanovy peníze, se snažila udržet si základní certifikaci v profesi, kterou kdysi přehlížela. Její účty na sociálních sítích, kdysi plné charitativních plesů a luxusních dovolených, nyní ukazovaly výprodeje v supermarketech a nábytek se slevou. Jejich syn, který měl být jejich triumfem, místo toho sloužil jako každodenní připomínka následků. Jeho zelené oči, spíše než aby dokazovali jejich vítězství, ho označovali jako produkt zrady, předurčený vyrůstat ve stínu ostudy svých rodičů. Romanův telefon naposledy zabzučel. Další zpráva z Krušných hor. Subjekt S. Kopecký pozorován při odchodu z nemocnice po směně. Zaslechnut, jak říká kolegovi, měl jsem všechno. Jméno Kopecký, dokonalou kariéru, dokonalý život. Jedna chyba, ale nebyla to jedna chyba. Byla to léta vypočítavého podvodu, arogance a podcenění. Mysleli si, že Roman je blázen, kterého lze využít. Místo toho se stal architektem jejich zkázy. Ranní slunce zachytilo Romanův odraz v okně jeho kanceláře. Úspěšný, respektovaný a nepokořený. Dole hučela pražská lékařská komunita, její prominentní hráči si všichni byli vědomi jeho vlivu. Jméno Kopecký zůstalo mocné, ale nyní bylo zmiňováno s respektem zabarveným strachem, spíše než pouhým obdivem. Důkazy nelhaly, ale lidé ano. A některé lži nesly následky, které trvaly celý život. Roman se otočil zpět ke svému stolu, minulost úhledně založená jako čtvrtletní zprávy dokumentující jeho vítězství. Měl případy k vyhrání, impéria k budování a odkaz k udržení. Konec konců, spravedlnost podávaná za studena byla stále spravedlností. A jméno Kopecký bude pamatováno pro její doručení. A to je vše, další příběh dospěl ke svému konci. Co si o tom myslíte? Rád bych slyšel vaše názory v komentářích níže. Pokud se vám tento příběh líbil, zvažte připojení k naší komunitě přihlášením k odběru. Pro nás to znamená celý svět. Pro více příběhů jako je tento se podívejte na doporučená videa na obrazovce a uvidíme se tam.